To je jedno. Tak aspoň ten refrém, debilko. Čekám. Ty nahráváš? Já budu s tebou zpívat taky, jo? Jo. Já nahrávám, no. Zlato, pojď na to, ať to stojí za to. Zlato, pojď na to, ať to stojí za to. Zlato, pojď na to, ať to stojí za to. Zlato, pojď na to, ať to stojí za to. Počkej. A vy... Zlato, pojď na to, ať to stojí za to. Zlato, pojď na to, ať to stojí za to. Zlato, ať to stojí za to. Pojď na to, ať to stojí za to. Když záleží zepředu nebo zezadu. Víš jaký. A drze řek, zlato, Pojď na to, ať to stojí za to. Zlato, Pojď na to, ať to stojí za to. Jo. Ať to stojí za to. Jo. Ať to stojí za to. Jo. Pojď na to, ať to stojí za to. Jo. Zastav, ať to stojí za to. Zlato, pojď na to, ať to stojí za to. Zlato.